Oko za oko, tarif za tarif. Obchodní válka mezi Spojenými státy a Čínou vstoupila do nové fáze. Od počátku září platí nová 15% cla na dovoz čínského zboží do Spojených států v hodnotě 112 miliard dolarů. Čína na druhé straně uvaluje svá cla na americké zboží. Zbytek světa nervózně pozoruje, co se z toho vyvine a jaký to bude mít dopad. Jaké varianty dalšího vývoje se tedy nabízí? Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. A naším hostem je ekonom, profesor Kolumbijské univerzity v New Yorku a také ředitel think tanku IDEA při akademickém pracovišti CRGEI Jan Švejnar. Dobrý den. Dobrý den. Jak se, pane profesore, ten obchodní spor mezi Spojenými státy a Čínou dostal do této nové fáze. Proč právě teď přicházejí nová cla? No, tak ono se o tom mluvilo samozřejmě už další dobu, ale, jak říkáte správně, je to mezník ve smyslu, že opravdu ta eskalace, kterou nyní vidíme, je velmi nebezpečná. Ve smyslu, že opravdu je to další fáze, už tam je velký počet výrobků a různého zboží. Má to okamžitý dopad na Čínu a na Spojené státy, ale má to velký dopad nepřímo tež na Evropu, Japonsko, Koreu a další ekonomiky. Říkáte okamžitý okamžitý dopad jaký? dopad je, že okamžitě se zdraží zboží, které putuje z Číny do Ameriky a naopak, že to znamená, že jak Čína, tak Amerika budou hrát jiné trhy, jiná odbytiště pro své výrobky. No a má to efekt v tom, že zpomalí růst těchto dvou ekonomik, které doposud jsou největším tahounem celosvětové ekonomiky. Budou muset tedy jak Čína, ale taky Spojené státy hledat nová odbytiště? Ano, tak například sojové jsou boby, které Amerika vyváží do Číny ve velké množství, bude nyní hledat nová odbytiště a Čína je bude samozřejmě dovážet, bude se snažit dovážet odjednout. Američtí spotřebitelé to pocítí v tom, že jak si i ty předměty běžné spotřeby to tak, skutečně. Přesně tak, opravdu jedná se není o textilie, obleky, odná se oboty, jedná se o nářadí, elektronika, takže všechno toto bude zaštěženo tím novým tarifem a znamená to, že do určité míry ty ceny výrobků budou výš a znamená to, že výrobci jsou ve velké nejistotě, do jaké míry investovat, protože nevědí, jak dlouho tyto tarify budou existovat, jestli budou ještě zvýšeny nebo naopak, jestli dojde k dohodě. Pokud tedy se zdraží to čínské zboží ve Spojených státech, Čína bude hledat nová odbytiště, znamená to, že jinde ve světě se toto zboží zlevní? No, bude znamenat ano, že Čína se ho bude snažit prodat jinde a bude ochotná samozřejmě do určité míry i zlevnit, takže bychom zde u nás v České republice mohli pocítit, že bude větší příval čínského zboží do Evropy, to znamená potažmo i k nám, a možná i za nižší ceny. Ono nejde o první vlnu cel, která byla uvalena od nástupu Donalda Trumpa do úřadu prezidenta Spojených států. Jaký byl zatím efekt těch předchozích tarifů? Tak ten efekt byl oddálený, protože současně klesla cena ropy, takže spotřebitelé to nepocítili v tom, že celý ten košík nebo koš spotřebního zboží nebyl dražší, ale ní se to již projevuje. Už je vidět u některých výrobků zvýšení cen a výrobci pocitují tu konkurenci, která bohužel teda jako je zasahuje tím, že nejsou schopni vyvážet do Číny a Číňané do Ameriky. Pochopil jsem to správně, takže ten rozdíl při této vlně celé i v tom, že tentokrát jde o spotřební zboží. A ano, zboží, jde o další spotřební nebylo. zboží, přesně tak. A opravdu to zasahuje spotřebitele ve Spojených státech zcela zásadně. Čína v reakci mimo jiné tedy uvalila svácla, ale taky vznesla námitku proti chování Spojených států u světové obchodní organizace. Že podle Číny to americké chování neodpovídá pravidlům, jak byly uzavřeny na jednání v Osace. Může tímto postupem Čína něčeho dosáhnout? Může, ale je to postup, který je poměrně dlouhodobý, je to dlouhosáhlá procedura, takže ano, většinou po nějaké době, to znamená několika měsících, a může to být hodně dlouhá doba, dojde k tomu, že třeba Světová obchodní asociace potom opravdu vyjádří souhlas s Čínou a jsou penále pro Ameriku. Ale také je zde velké nebezpečí a sice celá obchodní asociace je nyní zase na tím, že Amerika blokuje vlastně jmenování nových soudců, kteří se k tomu vyjadřují. A jestliže v tom apelačním systému, který tam existuje, bude nedostatek soudců, tak tato organizace se vlastně stane impotentní a nebude schopná vyřešit tyto problémy. Nemůže to jít ještě dál? Nevyhrožoval Donald Trump i tím, že Spojené státy můžou úplně opustit světovou obchodní organizaci? Ano, ano, vyhrožoval a jak víme, dělá kroky různé, které jsou rázné a daleko sáhnou. Takže bych to nepovažoval za nemožné. Z jiného úlu pohledu, Čína nejen podle Spojených států, ale i dalších kritiků, jak si zneužívá u Světové obchodní organizace toho svého postavení rozvojové země. Stále si drží ten status rozvojové země, přestože už má druhou největší ekonomiku na světě. Není trochu paradoxní, když zrovna Čína, Hledá zastání u VTO? Samozřejmě. Čína to využívá v tom smyslu, že má to právo, je součástí této instituce. A na druhé straně říkáte zcela správně: Čína se za posledních 10, 15, 20 let proměnila z nevyspělé země v zemi, která alespoň v některých oblastech elektronika, vysoké, vysoké technologie, je vlastně na úrovni vyspělých zemí, nebo jak ukazuje firma Huawei, dokonce předčí i nejlepší výrobce vyspělých zemí. Čili Výrobci z, z Evropy, z Ameriky, z Japonska a tak dále, mají pravdu, když říkají, že Čína vlastně ještě měla být posuzována jako ekonomika, která je rozvinutá, a ne ekonomika, která je rozvojová. Obecně, co se týká dodržování nějakých standardů v obchodě. Jak mocná organizace VTO vlastně je? Ona vlastně sama o sobě není příliš mocná, ale jestliže ji jednotlivé státy respektují, tak pak má samozřejmě velkou sílu. A nyní, jestliže by došlo k nerespektování, ať už je to ze strany Spojených států nebo potom i jiných zemí, tak samozřejmě tato organizace ztrácí svoji váhu. Hostem dnešního interview je profesor ekonomie Jan Švejnar. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na plusu. Je jasné, čeho přesně chce prezident Trump vlastně dosáhnout prostřednictvím... On chcel. Tak základní věci jsou celkem jasné. A sice e, jde jemu a výrobcům ze všech e, vyspělých ekonomik o to, aby Čína již nescizovala. E, a duševní vlastnictví, to znamená novou vysokou technologii. Samozřejmě celý ekonomický rozvoj zemí, které jsou na nižší fázi ekonomického rozvoje, o tom, že vlastně adoptují ty moderní technologie, které jsou ve vyspělých zemích. Akorát, že v případě Číny, jak jsme již zmínili, Čína se dostává do situace, kdy je opravdu schopna sama dál tyto technologie vyvíjet a, a stává se velice silným konkurentem a tam právě Trump reprezentuje to, co je nyní jak ve Spojených státech, tak v Evropě a v jiných zemích na pořadu. A to je to, že by Čína měla začít hrát podle pravidel, které respektují ostatní země. A co ten schodek ve vzájemném obchodu, který Spojené státy vůči Číně mají? Ano, tak tam, tam já bych řekl, že Trump nechápe úplně to, že co je důležité, je schodek, který je širší. Za prvé, teda schodek sám o sobě není nezbytně špatná věc, ale za druhé, jestliže už se člověk na to soustředí, tak potom je důležité, aby se Spojené státy dívaly na svůj schodek s východní Azií jako celkem, a nejenom s Čínou. Protože Japonci i Korejci například kompletují hodně v Číně. Takže ten obchod, ten schodek mezi východní Asií a, a, a svým Spojenými státy se příliš nezměnil. Hmm. Zatímco schodek mezi Čínou a Spojenými státy se zvýšil. Eh. Od té doby, co se začalo s tou hrou Secly, když to tak řeknu, omlouvám se za ten e, lidový výraz. Už se něco stalo s tímto obchodním deficitem? Tak ten obchodní deficit se mění v tom smyslu, že opravdu se velice snížil Čína a Spojené státy, protože Spojené státy nyní dovážejí mnohem méně. Ale na druhé straně jako zase se bude měnit ta struktura vůči Japonsku a vůči Koreji, takže když vezmeme ten celkový schodek, tak není jasné, jak se to vlastně bude vyvíjet, protože to bude záviset i na tom, jak se bude potom měnit toky, jak se budou měnit toky mezinárodního obchodu. Tam je velký efekt. Například se dá očekávat, že vývoz z Indie do Spojených států se zvýší. Takže schodek vůči Indii se může zvětšit ve Spojených hmm. státech a tak dále. Takže tam jsou třetí země, Brazílie a tak dále, které budou hrát důležitou roli. Mluvil jste o nutnosti nějak přimět Čínu k dodržování pravidel, co se týká ochrany duševního vlastnictví. Jakou obchodní dohodu, novou obchodní dohodu by si vlastně Spojené státy představovaly s Čínou? Já myslím, že by chtěli kompletnější dohodu, která bude mít v sobě nejenom cla a dovozní přerážky, ale též právě ochranu zahraničních investic ze Spojených států. Samozřejmě v tom by měla zájem i Evropa a ostatní země. Takže zde se jedná, myslím, o komplexnější celkový přístup k tomu, jak vlastně země mezi sebou ekonomicky působí, a to znamená v oblasti obchodu, v oblasti investic v oblasti ochrany hmm. duševního vlastnictví. A je to něco, kde by Evropa neměla stát stranou, protože se jí to týká velice silně taktéž. Zatím je to vlastně tak, že Evropa a Japonsko jsou pasivní, přihlížejí, ale je v jejich zájmu, aby se věci vyřešily tak že jejich podniky mají též výhodu. A jak by do toho mohli vstoupit? No mohli by vstupovat v jednání, která prochází, kterým dochází, aby nebyla jenom bilaterální mezi Spojenými státy a Čínou, ale by byla multilaterální. Donald Trump na Twitteru napsal, budu citovat, nepotřebujeme Čínu a upřímně bylo by nám mnohem lépe bez nich. Jak moc z ekonomického hlediska Spojené státy potřebují Čínu? Já si myslím, že to je samozřejmě trošku přehnané, tak jako často Donald Trump přehání a někdy potom se vrací a, a tvrdí opačná věci věci. Samozřejmě, Amerika nepotřebuje nezbytně Čínu do té míry, do, jaký je, do jaké ji měla, ale obejít se bez obchodu s tak velkým obchodním partnerem, jako je Čína, nyní již druhá největší ekonomika na světě a pravděpodobně za 10-15 let na úplně největší ekonomika, tam myslím, že by to nebylo v zájmu Spojených států, aby s ní neobchodovali. Myslíte, že ze strany Spojených států byly podniknuty dostatečné kroky, co se týká ochrany duševního vlastnictví? My jsme mluvili O té straně čínské, že? Ano, ano. Ta by něco měla dělat. Ale co na straně americké? Tak tam, já myslím, zatím není tolik pochyb nebo, řekněme, stížností ze strany, ať už je to evropské, japonské a bají čínské. Takže tam, já myslím, ty vyspělejší země mají celkem etablovaný systém, kterým mezi sebou působí. Takže vidí hlavní problém. Já myslím, všechny tyto země vidí v Číně. Myslel jsem to tak, jestli Spojené státy si lépe chrání své patenty a další, další duševní vlastnictví. Jestli se něco stalo, nějaký posun v posledních dekádách? No tak snaží se, snaží se chránit, samozřejmě tím, že by vyvíjeli věci víc ve Spojených státech a ne v jiných zemích jako v Číně, ale Číňané jsou v tomto velice schopní a sledují například vývoj, technologický vývoj jednotlivých velkých amerických nebo evropských podniků a snaží se, aby Vlastně jako podmínku, že to podniky budou působit v Číně, aby přesunovali vývoj těchto nových technologií do Číny. No a tam je pak to, samozřejmě to nebezpečí, že tyto technologie a znalosti můžou být zcizeny. Včera přišla zpráva v agentuře Reuters se objevila, která Může mít souvislost s tím, o čem hovoříme. Viceprezident Mike Pence podepsal s polskými politiky deklaraci o zabezpečení internetových sítí v nové generace 5G. Spojené státy už delší dobu varují před účastí firmy Huawei v budování uh -huh. těchto sítí. Je to, je to součást této obchodní války? Je to součást této obchodní války, ale jde to dál. Firma Huawei je sice soukromá firma a čínská, ale na druhé straně v čínském systému vláda může často intervenovat v soukromých čínských firmách, ba dokonce je může i znárodnit nebo do určité míry částečně si v nich vzít účast. Takže není jasné, že firma jako Huawei bude vždy nezávislou soukromou firmou a ta technologie 5G, o kterou jste zmínil, je něco, co by mohlo být využíváno a bude pravděpodobně využíváno i v oblasti vojenské technologie. A vojenské techniky, a v tom západní země, zvláště třeba státy, ale všechny západní země mají obavy, aby vlastně nedocházelo k tomu, že bude převod informací ze soukromé firmy jako Huawei do čínské státní zprávy. Když se vrátíme k tomu, jaké dopady mají tyto obchodní spory na Spojené státy, tak prezident Trump mluví nebo tweetuje alespoň o obrovské příležitosti. S tím, že teď zase můžou americké firmy začít víc vyrábět doma, že to pro ně skýtá skvělé příležitosti. Jak to vidíte? Já myslím, že to je jenom částečně správná úvaha. Samozřejmě, že ano, jestliže se firmy budou přesouvat z Číny a v době moderních technologi technologií a zvláště v situacích, kde se nepoužívá příliš pracovní síly, je to velmi náročné na kapitál, ne na pracovní sílu, tak ten přesun může být do Spojených států. Ale často vidíme, že ten přes z Číny, firm je do zemí jako Vietnam nebo Bangladeš, to znamená do dalších zemí, kde je levná pracovní síla, dokonce levnější nyní než v Číně. Což byl trend, který se už dál, že ty podniky přecházely do těchto zemí, ale nyní je akcelerován, nyní je zrychlen. Když prezident Spojených států se obrátí na americké firmy a říká jim, vyrábějte víc doma, vyrábějte víc ve státech, co to je? Je to takový apel, je to taková politická deklarace, nebo může jim nějakým způsobem něco nařídit? Tak on jim přímo nemůže nic nařídit, takže je to de facto takový apel, taková deklarace. Ty firmy to mohou do určité míry respektovat, nebo budou vykazovat to, co by třeba stejně dělali, to znamená investice ve Spojených státech. Kdyby je stejně dělali, tak budou říkat, že není jedlej pod vlivem vlastně prezidentové doporučení. Ale pak, že prezident nevyužije velice specifických a speciálních možností, kterému zákon umožňuje jenom v excepčních, v velice speciálních případech, tak nemůže americké firmy donutit, aby se vraceli do Spojených států nebo opustili Čínu. Prezident Trump často rád mluví o tom, jak se pod jeho vedením daří americké ekonomice. Jak se daří americké ekonomice? Tak ten efekt, který vidíme z těch jeho opatření, je negativní. Americké ekonomice se daří poměrně dobře, ale to je na základě jiných okolností, jiných důvodů. Jedním z nich je teda daňová reforma, kterou Trump uskutečnil před rokem a půl a která má v krátkodobém horizontu velice stimulující efekt pro americkou, pro americkou ekonomiku, ale středně a dlouhodobě bude mít negativní efekt. Ale v jeho samozřejmě krajním a zásadním zájmu, jak si ekonomika povede letos a příští rok před volbami. A tam si zatím ta ekonomika vede dobře, i když ta celní opatření, která on uskutečňuje, už začínají mít negativní efekt. Já četl jsem nějaké články i o tom, že ten ekonomický růst momentální je dán i tím, že se omezily nebo zrušily ekologické limity. Pro některé firmy je to tak? Ano, je to tak, je opravdu pravda. Takže že za cenu Trump... poškozování životního ano, prostředí? Ano, přesně tak, že poškozování životního prostředí se zvyšuje. Ano, Trump již svými nařízeními opravdu snížil ekologické zásahy do výroby. A to znamená samozřejmě, že výroba je levnější, ale na druhé straně škodlivější. A co se týká, pane profesore, té možnosti, že by americké firmy víc vyráběly doma, jak se vlastně dívá americký zákazník na tu značku? Made in USA. Je to, je to důležitý prvek, je to eh, stimul k tomu koupit si radši to v uvozovkách pravé americké? Je tam určitý efekt, ale řekl bych, že je velice malý. Takže v tom smyslu opravdu nějaká ta národní hrdost na to, co je vyrobeno v Americe, už není tak velká, jako bývala. Když si to bývalo, bylo to speciálně, myslím, stimulováno dohromady odbory, zaměstnaneckými odbory a, a, výrobci. A oba měli zájem na tom, aby se vyrábělo aby větší zisk a větší zaměstnanost, ale je to něco, co opravdu nehraje tak velkou roli. Takže spíš američané je se dívají na cenu. Přesně jako, tak, jako, se Echušový dívají ide. na cenu, ano, přesně. Hostem dnešního interview je ekonom Jan Švejnar. Zmínil jsem agenturu Reuters, ta taky uvedla, že v očekávání dalšího vývoje sporů mezi Spojenými státy a Čínou zůstává nálada na trzích křehká. E, vzbuzuje to, co se děje, velkou nervozitu na akciových trzích? Ano, vzbuzuje to nervozitu na akciových trzích. Ty vidíme, že jsou obrovské výkyvy nahoru a dolů. E, vzbuzuje to obrovskou nedůvěru u podnikatelů, jak malých, tak středních a dokonce i velkých, ve smyslu, že odkládají investice, protože si nejsou právě jistí, kam ta nynější válka nebo rozkol povede, jestli teda budou ty trhy menší a budou se muset soustředovat na svůj vlastní vnitřní trh, anebo jestli to pomine a naopak by měli investovat, aby za pár let byli schopni vyrábět víc. Takže ten efekt je velice silný a mimochodem zasahuje i Evropu, německá ekonomika je tím zasažená, potažmo tím budeme zasaženi my v České republice, takže je to něco, co je opravdu globální efekt. Na akci jakého typu to může mít? Jsou to akcie podniků nebo třeba komodity? Jsou to akcie podniků, komodity též silně fluktují, protože jestliže bude zákaz například dovozu, jak říkám, některých komodit z Spojených států do, do Číny, tak to bude mít samozřejmě efekt. Ale největší efekt bych řekl, že je právě na podnikatele a, a výrobu a především teda investice. Které země či regiony by mohly nejvíc pocítit nějaké seismologicky řečeno dotřesy tě, toho těch sporů mezi Spojenými státy a Čínou? Tak ten největší otřes bude přímo v těch zemích, jak které jsou účastněny, to znamená Čína a Spojené státy. Potom bude druhotný sekundární efekt v zemích, jako je Evropská unie, která se tím samozřejmě zabývá okamžitě. A potom samozřejmě budou země, které jsou velkovýrobci komodit, které jsou substituty pro to, co Amerika a Čína vyrábí. Takže, jak jsem již zmínil, Indie se dá očekávat, že bude posílena ve vývozu. Brazílie může mít též pozitivní dopad, protože bude vyvážet víc do Číny. Takže uvidíme, jak se to vlastně všechno vytvoří, protože ten komplexní, ten systém je velice komplexní v celém světě. Myslíte, že tato opatření ze strany prezidenta Spojených států můžou nějak Přimět Čínu ke změně chování? No tak ta, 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 ta snaha tam je, aby opravdu došlo ke změně chování. Čína své chování postupně mění, měnila už během posledních několika let, takže každý rok například Číňané publikovali a veřejně říkali, jí do jaké míry už elemenovali zboží, které je pod určitým kodexem kontroly, kde Snižují vládní intervenci a tak dále. Takže ten, to, ty dohady byly o tom, jestli to je dostatečně rychlé nebo není. A co bylo zajímavé, loni, kdy já každý rok pořádám konferenci v Číně, právě s tím centrem na Kolumbijské univerzitě, kterou, ve, které vedu, a letos poprvé jsme viděli, že si stěžovali nejenom američtí výrobci, ale i evropští výrobci, japonští výrobci, že opravdu to. To pokrok, jak rychle Čína uvolňuje svůj trh, je příliš pomalý. Takže to začalo opravdu vrcholit tím, že Trump dělá něco, co. Samozřejmě extravagantní, ale na druhé straně to smýšlení je velmi obdobné u demokratů ve Spojených státech a je obdobné u klíčových rozhodovatelů i v jiných zemích. Je tedy možné, že i demokraté by se připojili pod nějaký podobný typ nátlaku na Čínu? Že, že, že i demokraté by podepsali cla? Ano, rozhodně. Já myslím, že dokonce bych se dalo říct, že někteří demokraté by šli i dál než De Trump. Takže v tom smyslu se dá říct, Jestliže je v něčem schoda ve Washingtonu mezi demokraty a republikány, tak je to očině. Jestli jsem to správně pochopil, vy osobně ovšem nalívíte spíše kriticky na to, aby se budovala nějaká nějaké tarify, nějaká cla, nebo ne? Přesně tak. Já si myslím, že ten tlak, který vyvíjí Trump a řekněme, který vyvíjejí rozvin, rozvinuté ekonomiky země na Čínu je potřebný, protože Čína opravdu je již nyní vyspělá země. Na druhé straně obchodní válka tohoto typu není řešením, protože opravdu sníží výrobu, sníží Žijí poptávku a může vést k velké světové recesi. Co jiného tedy, ale ne, pokud pokud ne tohle. Pokud... No musí, musí to být vyjednávání, musí být razantní, takže určité kroky možná jsou potřebné. Otázka, je, jestli to musí tak daleko, kam až Trump zachází, není v rámci těch celních opatření. Našel byste i vy, jste tedy kritikem tohoto postupu, něco pozitivního na tom, jakým způsobem zatím prezident Trump postupoval v Bučičině? Jestliže se tím vytvoří nový systém, nový světový systém obchodu, který bude, řekněme, víc otevřený a Čína bude považovaná jako jedna z vyspělých zemí a všechny s tím budou souhlasit, tak to bude významný pozitivní krok a i určité, řekněme, bolestné začátky typu celní války a tak dále, budou ospravedlnitelné. Jestliže dojde jenom k té celní válce a k poklesu a recesi a po případě velké depresi světové ekonomiky a nezmění se chování hlavních obchodních partnerů, tak pak to má pouze negativní. To jsou hodně velká slova, teda nový systém světového obchodu, to je skutečně to, o co se teď hraje? Ano, přesně o to se teďka hraje a je v tom zahrnuté, zahrnuty i zahraniční investice a Převod technologií z jedné země do druhé a vlastně potom i chování vůči velkým podnikům, právě jako je ona zmíněná Huawei. Bojí se Spojené státy, že by v tomto novém světovém pořádku mohly přijít o to svoje výsadní vůdcovské postavení? Ano, já myslím, že to, ty myšlenky tam tohoto typu jsou. Nejsou mezi všemi, řekněme, členy kongresu a ve vládě, ale na druhé straně je nepochybné, že Čína se stává jedním velkým ekonomicko-politickým impériem, že to je nová velká síla, jedna superpower. A že dosavadní velké mocnosti z nás, Spojené státy, Evropa si to uvědomují a snaží se najít způsob, jak vlastně ten nový systém. Uskutečnit, aniž by docházelo k obrovskému konfliktu. Ale mimochodem, kdykoliv se rodila velká, nebo kdykoliv, ale často, když se rodila velká nová říše, tak docházelo k válečným konfliktům. De facto je to výjimečné, kdy nedocházelo. Spojené státy, když převzali od Británie prvenství ve světovém obchodě a vůbec v světové ekonomice, tak to bylo bez konfliktu. Když ji e, Španělé převzali od Portugalců vedení nad námořní, s námořní silou, tak to bylo bez konfliktu ale historicky od doby, kdy Sparta musela zvážit, jestli bude útočit na Atény a tak dále. Prostě to většinou byl konflikt. To nekončíme teda moc optimisticky, abych řekl pravdu, <laughs> pane profesore. Hostem dnešního intervju byl profesor Kolumbijské univerzity v New Yorku a ředitel Think Tanku IDEA při akademickém pracovišti CRGEI Jan Švejnar. Já vám děkuji za rozhovor, díky, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.